Ahoj děti, rodiče, malí i velcí přátelé tvoření a kostiček Lego. Vítejte u našeho dalšího workshopu Postavte si! Už je to nějaký ten pátek, viď, co jsme se tady naposledy sešli a něco jsme si postavili. No to je pravda. A já tě po té zimě tak rád vidím, Loki. No já tebe taky. Ale možná bychom lidem měli objasnit, proč jsme vyměnili naše námořnické uniformy za tyhle fešácké obleky. To bychom měli, ale rychle, protože já už se nemůžu dočkat, až začneme stavět, protože... Protože? No, protože to bude sranda, legrace, zábava, bžunda. A hlavně, děti, když budete stavět spolu s námi, tak můžete získat tuhle velkou stavebnici. No ta je snad ještě větší než minule. Dokonce bych to odhadl, že zhruba o 500 dílků. O tolik? Sakr, Lotte. No teď mi dochází, vždyť my jsme se vůbec nepředstavili našim novým divákům. No jasně. Ahoj, já jsem Loki. A já jsem Krištof. Co to tam děláš? No jenom se pojď podívat, jak se nám to tady chvěje. Já myslím, že to konečně tady, že se nám to konečně poštěstilo, že jsme konečně v ten správný okamžik na tom správném místě. Vážně? No podívej se. No jo, máš pravdu. No ručička se nám tu jenom chvěje. My totiž děti už dlouhá léta se tady s Lokim snažíme být u toho, když vybouchne nějaká sopka. A vypadá to, že se nám to konečně dneska poštěstí. Otřesy země totiž, zemětřesení, jsou vlastně předzvěstí sopečné erupce. No hele, A je to tady, koukej. je to tady, podívej se na to, podívej, to je erupce. Erupce, děti, to je, když sopka chrlí lávu a láva, to je roztavená hornina. Jo, my totiž tady s kapitánem Krištofem, kromě toho, že jsme zdatní mořeplavci, také rádi prozkoumáváme souš a i to, co je pod ní, pod zemí. No a protože jsme teďka 22. dubna měli Den země, tak jsme se rozhodli, že to naše prozkoumávání vám taky trochu představíme. S Krištofem nás totiž dost zajímají i sopky. Nejsme sice úplně žádní zdatní vulkanologové, No to ne. ale trošku tomu rozumíme. No to jo. Tak konec povídání a dáme se na věc. Postavíme si společně parádní sopku a navíc si ukážeme, jak dát dohromady její erupci, tedy vlastně výbuch. Jo. A určitě do toho můžete zapojit i dospěláky, že jo? Pravda, ať si užijete stavění společně. Přesně. A taky pro vás samozřejmě, milé děti, máme jednu obrovskou krásnou motivaci. Totiž, když nám do 9. května pošlete na náš web www.postavtesi.cz fotky nebo videa vašeho bádání, teda výbuchu a erupce vaší sopky, tak my vás zařadíme do slosování o tuhle nádhernou Lego stavebnici. Koukejte, jsou tady takové detaily jako houpačka, dalekohled, plně vybavené pokojíčky, no krása. Z toho úplně dýchá dobrodružství. Sopka, kterou si postavíme, může být rozmanitá jako sama příroda. To tedy znamená, že záleží jenom na vás, jak bude ve výsledku vypadat. Podle vašich preferencí a možností dílků si to můžete přizpůsobit. My si ukážeme v podstatě jenom jednu z mnoha cest, jak sopku postavit. A stavět budeme samozřejmě z Lego kostek. My tady máme samozřejmě ty naše, které známe, a takové jedné kostičce se v našem Lego světě říká jak? No brick přece. Samozřejmě je to brick, tak. Tak, budeme stavět teda jednak z těch jako minule, což jsou tedy Lego kostky systém, a dneska použijeme navíc i Lego Duplo. To jsou tyhle ty veliké, že? A, což jste možná nevěděli, můžeme ty kostky i kombinovat. Počkej, jako tyhle ty malý s těma velkýma. Jen si to vyzkoušej. Jakože chci říct, že vezmu tuhle velkou kostku Lego Duplo, tady tuhle menší Lego systém a dám je k sobě? No jasně, jednu dej na druhou. No ne, blázni, ono to opravdu jde. Dokonce i obráceně. Počkej, jakože ji dám ze spoda? No jasně. No to taky, tak tohle jsem opravdu ale nevěděl. No bude se nám to šiknout, až budeme dodělávat hrdlo té sopky. Tak, výborně, Tak. tak to máme materiál. Ano, z těch velkých Lego Duplo kostek si postavíme celou tu kostru, která, jak vidíte, má různé nepravidelné výčnělky. Zase to je jenom na vás, kde budou, aby ta hora vypadala víc jako hora a míň jako pyramida. Tak, přesně tak, přesně tak. Tak, až budeme mít celou tu kostru, budeme potřebovat vevnitř udělat sopouch. Sopouch, to je takový komín, který je v sopce a z kterého potom tryská ta láva. Ano, my proto použijeme skleničku od přesní dávky. Tu máme tady. Můžete si ale vzít i jakoukoliv jinou a přizpůsobit tomu celou sopku. Čím je ale hrdlo uší, tím potom je ten výbuch vlastně silnější. A to máme tuhle druhou skleničku. Aby nám láva z té nádoby nevytekla do vnitřku hory, ještě si to celé zajistíme igelitovým pytlíkem. Ten máme tady. Ano, použijte nějaký klidně starý od svačiny, ať ho zrecyklujete.
Ten igelitový pytlíček pak budeme přidělávat na hrdlo té skleničky obyčejnou gumičkou. Tu máme taky. Tak. Pak tady máme, co tam to? No jak jsem říkal, my si totiž uděláme takové menší dobrodružství u té sopky. Tu jednu složku nám tam doručí Lego panáček. A to bude Lego panáček na lanovce. Budete tedy potřebovat i nějaké kostky na stavbu té lanovky. My vám tady ukážeme jednu takovou variantu s Lego věžemi. Je ale zase na vás, jak to pojmete. Klidně můžete vzít třeba jenom 2 krabice od mlíka a na vršek přidělat provázek, jak budete chtít. Ale aby nám ten Lego panáček po té lanovce jezdil, tak potřebujeme... Ano, nějaký takovýhle typ dílku, za který se může panáček držet a zároveň pojede potom provázku. Výborně. A co pak nám tady ještě zbývá? No, zbývá nám samozřejmě ta láva. No, láva je horká, ta nám přece rozstaví Lego. To je pravda, láva by nám asi Lego rozstavila. My si ji ale vytvoříme jednoduchou a bezpečnou chemickou reakcí. A je chemie. No, já jsem na škole tu chemii úplně nezvládal, to se ti přiznám, no. Neboj, tohle není nic složitého. Schválně tamhle koukni, z čeho budeme tu lávu dělat. Tak máme tady ocet a jedlou sodu. To nám stačí. My si tam ale přidáme ještě potravinářské barvivo, aby láva chytla ten správný červený odstín. No tak to nemusí být tak těžké. Vůbec ne. Je to naprosto bezpečné, jak pro vás, tak i pro vašeho odvážného Lego panáčka. Pak tady máme ještě nůžky, abychom si nastřihli ten provázek, jak potřebujeme. Přesně tak a ostříhali taky ten zbytek pytlíku od sopouchu. Výborně. Takže malé opáčko, Ano? postavíme kostru sopky, Ano? potom sopouch, Ano? potom lanovku Přesně tak? a nakonec si dáme naši chemickou reakci, kterou vytvoříme lávu. No tak jdeme na to, já už se těším. Dohromady budeme na celou sopku potřebovat zhruba 60 Lego Duplo kostiček, ale to je na naší verzi. Vy si ji samozřejmě můžete přizpůsobit. Na to první patro budeme používat stejně jako na následující Lego Duplo kostičky o rozměrech 2x4 a 2x2 knoby. Tak, pro nás je při tom prvním patře důležité udržet si vlastně stejně dlouhé rovné strany, které budou kvůli tomu, že máme sopouch ze skleničky od přesní dávky, dlouhé vždycky 4 ty větší kostičky za sebou. My si je různě pošoupeme, aby jsme si tam vytvořili ty výčnělky a hora vypadala jako pořádná sopka. Tak jdeme na to. Teď nám to chvilku asi bude trvat. Tak, my si tady vytvoříme takový základ pro horu. Jo, budeme si představovat, že ta žlutá je třeba chladnoucí láva, ta Oranžová je. trošku teplejší láva. Tak, já si tady vemu ještě takhle barvu na skálu, kterou si dám tady takhle. Já mám tady trávu taky. No, tak tady udělej travnatý základ. Tady dáme taky ještě trošku lávy. Takhle. Paráda. Tak, bílé dílky dáme jenom dovnitř jako opěrné, aby až budeme dělat to stoupání, tak se nám to nezhroutilo. Jo. Tak, Ještě trošku posuneme si to na ten správný rozměr. A poslední koska je tam. Tada, první patro je vlastně připravené, aby jsme vystavěli celou horu. Tak máme tady připravené první patro, které vlastně má délku té jedné strany 16 knobů. Ano, i Lego Duplo kostky totiž mají knoby, i když u Dupla jsou takhle duté. Takové ťuflíky. No, klidně tady nám rozeber tady tu další sérii dílů a můžeme stavět patro druhé. Tak. Teď máš lávu ty, já si tady začnu stavět trávu. Důležité je, že my vlastně teď budeme stavět ty kostky o jednu řadu víc do středu, aby nám ta hora stoupala. Tak ne všude ti to teď samozřejmě pasuje, protože tady máme ty výčnělky, takže si to tady musíme přizpůsobit. Já si půjčím ještě tuhle, takhle, tady to spojím. Jde mi o to, aby jsem vlastně těmi kostkami, které dávám na to další patro, vždycky pospojoval ty kostky v patře spodním. Jo. Tak, já si tady potřebuji už skálu. Tobě to jde, hele, tobě to jde. No tak, to víš, párkrát jsem už sopku stavěl. Tak to já jsem v tomhle tom úplný nováček, já sopky zatím jenom zkoumám teda.
Půjč mi tady kus lávy. Já si to tady posunu takhle ještě, chci, aby mi ta láva tekla kousek dál. No člověče, já jsem bezradný. Nevadí, hele. Přidáme, tady doděláme travnatou část. Ty už jsme tady připravil tu lávovou, paráda. Jo. Já si tady s dovolením si tady vyměním trošku lávy, co jsi mi tu dal, a dám si tam trošku více rozpálenou. Aha, to, Dobrý, dobrý. takhle je to správně? Takhle je to naprosto správně, koukej. Přidáme tuhle. Tady přidáme ještě tuhle. Tady nám kápla žhavější a už dostavíme jenom tu skalnatou část. Jo. Ne, vidět, že ty to máš vymyšlený, Voky, ty to máš vymyšlený. Tak a poslední 2 dílky. Jeden opěrný a jeden, co to bude držet. A máme druhé patro připravené. A jdeme na patro třetí. Krištofe, prosím, rozebereš mi zase dílky, které potřebujeme? Jo, rozebírání, to mi jde. Skvěle. To jste si, milé děti, všimli, že rozebírat, to mi jde, skládat tu sopku už bylo trošku horší. To si, teďkon si to jednou složíš a pak už ti to půjde úplně samo. Tadá, Děkuju ti. profesionál. Já si tady vemu kus skály, Ano. kus lávy Ano. a začnu tady stavět zase o jeden kousek dopředu, aby nám to rostlo nahoru. Dobře, dobře. Jo, tady je láva, skála. Teď vemu černou skálu, dám si tady kus a kus sem. Tak ono se nám to hezky pěkně prováže, Tak, že? přesně důležité, jak už jsem říkal předtím, spojovat vlastně ty kostky spodního patra těmihle. Tak tady dáme trošku studenější lávy a zase nějakou horkou. Ano. Tak. Tady bych vzal asi kratší dílek a tady si to spojil radši delším. A tady si dáme skálu pod to ještě. Aha. Jo, Krása, jo. krása. Už to vidím to, jak nám to krásně roste. Tak, další kus lávy, takhle, tady si to spojím. No a zbylo mi tady ještě pár kostiček na pěkné výčnělky. Tak ty můžeme tady nám Tady chybí. můžeme dát, tady můžeme. A ještě nám poteče takhle tady. No, a máme další patro. Tak a jdeme na patro čtvrté. Ano, Krištofe. Tohle umím, Ano. tohle umím. Rozeber mi dílky a v našem podání už je to patro celé jenom z lávy. A pozor, novinka. Ano, když vám náhodou dojdou třeba ty větší dílky, můžete si ho složit takhle ze 2 plochých. Vysoké je to stejně. Jsme připravení. Výborně. Tak, já tady dám trošku chladnější lávy sem a zbytek takhle. To bys možná, Krištofe, Že bych, viď? Já na to taky koukám. mohl možná i ty. Zase musíme dávat jenom pozor na ten odskok, aby se nám to vlastně zmenšovalo, že? Ano. No jo, tohle, hele, podívej se. Semka tohle a tady si dáme takhle jeden. Jak přetéká. Výčnělek. Výborně. Tady si to jenom takhle doladíme a můžeme postavit máme- závěrečné patro z Lego Duplo dílků. Tady máme zase dvojitej, Ano. teda. To je zajímavý, jestli můžu takovou vsuvku, že v Lego Duplu vlastně, aby si udělal jednu velkou kostku, tak použiješ 2 plejty. Ty tenký, to jsou Ano, plejty, to jsme si ano, taky ano. říkali minule, ale v normálním Lego systému máš vlastně jednu kostičku vysokou na 3 plejty. Ty To je už to pravda. ukazoval, ty to víš. To je pravda. To Tak je jdeme dál. hezká připomínka. No, jdeme dál. Poslední patříčko. Takhle, tady si dáme tu větší. Tenhle menší nám možná zbyde ještě na nějaký na přetejk. pěkný přetek. Přesně tak. Dej ho tam. Dávám ho tam. Tada. Tada. A teď si uděláme ten vršek vlastně z těch menších Lego systém kostiček. Dobře. Tak, máme tady hned několik kousků, těch je kolik, já to rychle spočtu, 2, 4, 6, 8 moc. Je jich zhruba asi 20. Já jsem si jich připravil víc, kdyby jsme náhodou chtěli přizpůsobovat ten komín různým nádobám. Jo. My si to ale postavíme jednoduše z těch 2 patříček pro naši přesně dávkovou sklenici. Takže já to zase rozberu? Ano, rozebírej. Můžeme rozebírat ty Já takhle rovnou to budu brát a tady vlastně přidělávat to další patro. Vidíš, jak to jde krásně pospojovat mezi sebou ty Lego Duplo kostičky s tím Lego systémem. My tady volíme ty Lego systém kostky hlavně proto, že
jednak to pěkně vypadá Aha. a druhak si mezi ně vlastně zajistíme ten igelitový pytlík, který nám drží tu lávu, aby nenatekla dovnitř do hory. Aha. Teď budeme stavět ještě jedno patro, ale až potom, co si dovnitř dáme ten sopouch, aby jsme si tam rovnou přichytili ten igelitový pytlík. Dobře. A na řadě je stavba sopouchu. Napadá mě ale, stíháte nás, děti? Kdyby náhodou ne, můžete si nás klidně třeba pauznout. A nebo trošku vrátit. To si hezky názorně přivedl. Tak já to opravím zpátky. Výborně. No, na sopouch budeme tedy potřebovat skleničku od přesní dávky, igelitový pytlík, gumičku a nůžky na zakrácení toho pytlíku. To všechno máme připravené. Výborně. Vezmeme igeliťák, dáme ho do skleničky. Můžete klidně použít třeba ty nůžky, akorát si ho nepropíchněte a trošku si ho tam nahňácat. Tak. Otočíme pytlík kolem hrdla a zajistíme ho tou gumičkou, aby nám nevylezl. Můžeme to udělat třeba rovnou takhle. Tak, stačí jenom lehce, aby ten pytlík neutíkal. No a teď vidíte, že tady máme hrozně velký kus, že jo? To by vypadalo, když má ta sopka sukínku. To je divné opravdu. Tak, to zastřihneme těmi nůžkami. Kdybyste se necítili na to zastřihnout sami, tak určitě požádejte nějakého dospěláka. Tak. A ze začátku to střihněte radši míň, protože trošku více to dá ustřihnout vždycky, ale ten pytlík se špatně přidělává. To je pravda. Tak. Dáte si to dovnitř a teď si to takhle rozprostřete a zastřihněte si ty konce toho igeliťáku, aby vám to tady lícovalo tak nějak zhruba s tou první řadou těch vnitřních knobů. Protože vy si to vlastně tím dalším patrem přicvakáte k sobě. Jo? Zase nemusíte to střihnout najednou, klidně se to dá potom dozakrátit. A zbytky toho pytlíku určitě do recyklovaného odpadu. Tak. No, to nám zhruba vyhovuje. Tady to můžeme ještě trošku přistřihnout, ať nám to nevylézá. Tak. Vracím ti nůžky Děkuju. a bereme kostičky na poslední patro. Stejně jako předtím, klete tam ty kostky, aby spojovaly kostičky patra spodního. Tak. Tak. Krásně to vychází. A máme úplně utěsněný sopouch. A je to. Teď už nám zbývá jenom udělat si tu chemickou reakci. A na to já se těším. Taková sopečná erupce může být pěkně divoká věc, totiž láva vytékající ze sopky má až 1200 stupňů Celsia. Ty jo, tolik? Naše sopečná erupce bude teda o něco málo klidnější. Ale i tak je potřeba dbát bezpečnosti. A to i pro nás, tak i pro našeho legopanáčka. Ano, proto mu postavíme lanovku, aby kolem sopky bezpečně projela, nic se mu nestalo. Takže co potřebujeme na lanovku? Taková lanovka má několik důležitých bodů, jeden nahoře, druhý dole a mezi nimi natažený provaz. Tak to tady máme. Ano. Já to vyzkouším. No, A nic. proč ti to nejde? Musíš totiž ty body nastavit ve správném rozdílu výšek. Počkej. No, vidíš? No, a a už panáček jede. se rozjede. Haha, Tak. výborně. Takže to je jedna důležitá věc, na kterou se musíte zasoustředit. Další pak zvolte ideálně provázek, který dobře klouže. Skvělý je třeba ten přímo z Lego stavebnice, který má i knobík, kterým ho můžete do Lego kostek rovnou přidělat. A když nemáte Lego provázek, stačí normální, jednoduchou smyčkou ho přiděláte na takovýhle kůl z Lego kostek. Ano, což mě přivádí ještě k jednomu takovému malému úskalí. Pokud jste náhodou už použili všechny svoje Lego kostičky na stavbu samotné sopky, můžete udělat věž klidně třeba z jakékoliv krabice, prostě nahoru provázek přilepíte nebo ho provážete skrz. Jde jen o to udělat si ty dvě rozdílná místa, co se výšky týče, aby tam panáček projel. A tedy vychytejte tu výšku tak, aby panáček těsně minul vršek sopky. A teď nás čeká vrchol celé stavby. Teď nás totiž čeká tak trošku alchymie, že? Ano, ano, ano. Ale nebojte, všechno, co budeme potřebovat, najdete u vás v kuchyni.
To ale prosím vás neznamená, že byste to měli jíst, pít nebo si to nedej bože dávat do očí. No to ne. A taky pozor na podklad, kde budeme naši erupci dělat. To znamená pozor na koberce, na podlahy a tak dále. Ano. K naší erupci budeme potřebovat jenom základní suroviny, tedy jedlou sodu, ocet a potravinářské barvivo. Tak to všechno mám připravené. Výborně. Prosím tě, začni octem, nalej sopouch Tak, teď mi řekni kolik, prosím tě. až po okraj, když po trošku okraj. přeteče, nevadí, od toho tam máme ten igelitový Ještě pytlík. můžu trošičku. Tak. Výborně, ocet tam Krása. máme. Krása, teď přesně tak, vem potravinářské barvivo, A kolik? přiměřeně, Přiměřeně. Tak, výborně. ničím to promíchej, aby měla láva konstantní barvu. Míchám. Ukaž. Červená. Ano, výborná, ta je To bude krása. krásně červená. Tak, no a teď můžeme nasypat sodu a reakce nám vznikne. Počkej, ale musíme přece hledět na tu naši bezpečnost. Pravda, málem bych zapomněl na našeho hrdinného Lego panáčka. Připravíme si tedy lanovku. Tak, tady máš lanovku. Děkuju ti. Zatím klidně nasypej sodu do víčka, úplně vrchovatě. Úplně vrchovatě. Tak, lanovku musíme umístit tak, aby nám panáček projížděl tedy těsně kolem vrcholu sopky, aby nám schodil víčko dovnitř, vypadá to dobře. Případně si tenhle krok zkuste ještě předtím, než tam nalijete ocet. Tak já jsem připravený. Výborně. Umístíme víčko na hranu sopky a můžeme jít na to. Můžeme spouštět. Jdeme na to, ano. Tak, připravíme panáčka a ten nám to teď skopne do sopou. Dobře, pojď. Pozor. Už to bublá. Už to pění. Krása, tak to je teda ale... Hele, tady všude teče láva. Pěkně. Tak to se nám hezky povedlo. No to bych řekl. Úplně bych se asi neprohlásil za odborníka na sopky, ale myslím, že už máme něco za sebou. To jo. No ale když jsme u těch odborníků, napadá mě, co kdybych zavolal jednomu svému kamarádovi, on je vědec a sopkám náramně rozumí. Myslíš Petra z Akademie věd? Přesně tak? No tak mu zavoláme. Tak jo, Kaž, tak já vytáčím. Volej. Ahoj Pece. Ahoj. Tak ahoj všem, já se jmenuji Petr Brož a jsem zaměstnancem Geofyzikálního ústavu Akademie věd České republiky. Pracuji jako vědec a zkoumám sopky. Ale nezkoumám sopky tady u nás na Zemi, ale hlavně se snažím pochopit, jak vznikly nebo jak vznikají sopky na jiných planetách, a to hlavně na povrchu Marsu. My tady zrovna s Krištofem stavíme sopku. Znáš nás, stavitelé jsme skvělí, ale občas trochu mícháme jablka s hruškama. No, však nás znáš. Napadlo mě, prosím tě, nemohl bys nám říct o sopkách něco víc, z čeho se skládají a tak podobně? Sopka vzniká vlastně tehdy, když někde v hlubinách Země se nahromadí spoustu tepla, který najednou roztaví ty horniny, které se tam nachází. Jakmile se tyhle horniny roztaví, tak vzniká něco, co nazýváme jako magma. To je ta tavenina, to červený, co se pak vymáčkne ze země, vyteče na povrch. A jakmile je to na povrchu, tak tomu začneme říkat láva. Aha. Hele, napadá mě, co sopky u nás? Máme tady nějaké? Máme velký štěstí, my žijeme v části světa, kde dneska aktivní sopky nejsou, takže tady není žádná sopka, která by zrovna teďkom chrlila do svého okolí lávu a sopečný prach a popel. A není tady naštěstí ani žádná sopka, o který bychom si mysleli, že by za pár let tohleto mohla začít dělat. Nicméně to neznamená, že by tady sopky nebyly. Historicky tady sopečná činnost vlastně probíhala. Když se kouknete třeba do Českého středohoří, nebo byste měli možnost se podívat na Chebsko nebo na Severní Moravu, tak tam staré sopky můžete najít. Jsou to například v západních Čechách Komorní hůrka, Železní hůrka, což jsou sopky, které jsou staré něco mezi 140 až 500 tisíc let, což je jako z pohledu člověka strašně dávno. Jenomže člověk žije 80 let, Země žije 4,5 miliardy let. Takže z pohledu Země je to vlastně včera. Jo? Na Moravě, v severní Moravě, tak tam ty sopky jsou starší, tam jsou řádově jako miliony let, ale stále je tam můžete prostě najít. Dobře. Tak děkujeme moc, Petře. Měj se hezky a třeba zase někdy na viděnou. Ahoj. Tak to vypadá, děti, že se u nás žádný velký erupce bát nemusíme, že? Tak. No ale i přesto si myslím, že ty sopky jsou nesmírně dobrodružné. Naprosto souhlasím.
Loki, to teda byla zase paráda. Já ti musím říct, že to stavění jsem si naprosto užil. A navíc taková sopka i s erupcí, no to je bomba! Jo, já jsem si to taky náramně užil. A doufám, že i vy, děti. Že my se ale budeme muset pomalu rozloučit. Ale zajímá mě jediná věc. Jakou sopku i s vaším bádáním jste si postavili vy doma? No jasně. A do 9. května, když nám pošlete na webové stránky www.postavtesi.cz fotky a videa vašich sopek, erupcí a zkoumání, tak my vás zařadíme do slosování o tuhle skvělou Lego stavebnici. Ano, na webu najdete i návod a popis celé stavby. Děkujeme všem vědcům z Akademie věd, že nám zapůjčili tyhle skvělé přístroje a zasvětili nás do tajů sopečné erupce. Tak. Taky bychom chtěli poděkovat všem dětem, dospělákům a kamarádům Lega, že si společně s námi zase skvěle stavěli. Tak zase příště. Ahoj!